Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu se s vámi mrknu na rozdíl mezi think of a think about, což je něco, na co se mě velice často ptáte. Takže jak bychom anglicky řekli, že o něčem přemýšlíme, že na někoho myslíme, že o něčem uvažujeme. Pojďme na to! Of a think about mají v určitých případech stejný význam a lze je zaměnit. Ale v naprosté většině případů je zaměnit nelze. Takže pojďme se nejdřív mrknout na ty případy, kdy je zaměnit můžeme. Think of a think about můžeme zaměnit, pokud říkáme nebo vyjadřujeme svůj názor a říkáme, co si myslíme o něčem nebo o někom, nebo se někoho ptáme, co si o něčem nebo někom myslí. Pozor ale, myslíme to neutrálně, čili za našimi slovy se neskrývá žádná emoce, žádný podtext, prostě se jenom ptáme nebo jenom konstatujeme. Takže vyjadřujeme názor nebo se ptáme na názor. Například, what did you think about her speech? What did you think of her speech? Co jsi myslel o její přednášce nebo o jejím proslovu? What did you think about her speech? What did you think of her speech? To je úplně to stejné. Nebo třeba, please tell me what you think about the book. Please tell me what you think of the book. Řekni mi prosím, co si myslíš o té knize. Čili názor, ptáme se na názor. What you think about, what you think of the book. Think about a think of můžeme také zaměnit, když říkáme, že uvažujeme nebo přemýšlíme o něčem. A ve smyslu přemýšlíme, uvažujeme o nějaké změně do budoucna. Opět je to spíše takové konstatování. Zkrátka, říkáme jenom, že o tom uvažujeme, není tam žádná další emoce. Například, I'm thinking about living abroad next year. I'm thinking of living abroad next year. Přemýšlím o tom, že příští rok budu žít v zahraničí. I'm thinking about, I'm thinking of living abroad next year. Takže říkám, že uvažuju o nějaké změně do budoucna. Nebo třeba, we're thinking of moving to Prague. We're thinking about moving to Prague. Přemýšlíme o tom, že se přestěhujeme do Prahy. We're thinking about, we're thinking of moving to Prague. Takže to jsou případy, kdy think about, think of můžeme zaměnit. Pojďme se teď mrknout na think about. Když použijete think about, tak tím naznačujete, že něčemu věnujete pečlivou pozornost, že něco aktivně promýšlíte. Takže think about ve svém základním významu znamená takové to přemýšlet o něčem, promýšlet něco, uvažovat o něčem. A tady zdůrazňujeme, že tomu věnujeme ten svůj čas, že to promýšlíme, že tomu věnujeme hlubokou úvahu v podstatě. Takže think about. Have you thought about changing career? I think you'd be an excellent teacher. Už jsi uvažoval, už jsi přemýšlel o tom, že bys změnil kariéru, že bys změnil povolání? Myslím, že bys byl vynikající učitel. Takže tady tím thought about se ptáme, jestli ten člověk už o tom uvažoval, jestli tomu věnoval ten čas a popřemýšlel o tom. A ten člověk může třeba říct, I don't know, I'll need some time to think about it. Nevím, budu potřebovat nějaký čas, abych si to promyslel. Čili abych tomu věnoval ten čas a popřemýšlel o tom. I'll need some time to think about it. A ten někdo další zase může říct, just think about it. It's a great opportunity. Popřemýšlej o tom. Just think about it. Věnuj tomu ten čas. Je to skvělá příležitost. Think about také používáme ve smyslu myslet na něco nebo na někoho, což v nás vyvolává nějaké emoce. Není to jenom, že na někoho nebo na něco pomyslíme, ale že na ně aktivně myslíme a je s tím spojená nějaká emoce. Můžu třeba myslet na někoho, kdo je mi blízký a po kom se mi stýská. Nebo můžu myslet na něco špatného, co se mi stalo a vyvolává to ve mně třeba smutek. Takže think about se dá použít i v tomhle významu.
Tak třeba I always think about home when I travel. Vždycky myslím na domov, když cestuju. Takže když cestuju, tak myslím na to, co se děje doma, stýská se mi. I think about home. Vyvolává to ve mně nějakou emoci. Nebo třeba she tried not to think about the accident, but she couldn't. Ona se pokoušela nemyslet na tu nehodu, ale nedokázala to. Takže think about. V podstatě přemýšlela o tom, myslela na to a vyvolávalo to v ní nějaké negativní emoce. She tried not to think about the accident. A nebo třeba he thought about his sister all the way home. He just wanted to help her, but didn't know how. Celou cestu domů myslel na svou sestru. Chtěl jí pomoci, ale nevěděl jak. Takže věnoval jí svoje aktivní myšlenky. Přemýšlel o tom, jak jí pomoci, ale cítil asi nějakou bezmoc, protože nevěděl, jak jí pomoct. Takže he thought about his sister all the way home. A co think of? Jak se liší od think about? Think of, na rozdíl od think about, už tak hloubavé, přemýšlivé není. Spíše popisuje nějakou rychlou myšlenkovou reakci na nějaký podnět. Něco nás napadne, na něco pomyslíme. Nějaká myšlenka, nějaký nápad se objeví v naší hlavě. To je think of. Think of tedy používáme ve smyslu, když si na něco vzpomeneme, když se nám něco vybaví, když nás něco napadne. Čili je to vždycky reakce na nějaký podnět. Když to think about nemusí být reakcí na nějaký podnět. Například, what do you think of when you visit your childhood bedroom? Takže co ti napadne, na co si vzpomeneš, když navštívíš svůj dětský pokoj? What do you think of? Čili jaká myšlenka se ti objeví v hlavě? Nebo třeba every time I hear this song, I think of David. Pokaždé, když slyším tuhle písničku, vzpomenu si na Davida. Vybaví se mi David. Takže je to takový jenom taková jako rychlá myšlenková reakce. Taková asociace. Nebo třeba we thought of you when we were in Italy eating pizza. Vzpomněli jsme si na tebe, když jsme byli v Itálii a jedli pizzu. Ten někdo nám vytanul na mysli, když jsme byli v Itálii a jedli jsme pizzu. Nebo třeba I can't think of the name of the hotel we stayed in. Nemůžu si vybavit, nemůžu si vzpomenout na jméno toho hotelu, ve kterém jsme pobývali, ve kterém jsme bydleli. S tím také souvisí další význam toho think of. Think of používáme v podstatě při brainstormingu, když se snažíme přijít na něco, vymyslet něco. Čili přijít s nějakým nápadem, přijít s nějakým jménem, přijít s nějakým návrhem a podobně. Takže think of může také znamenat vymyslet něco, přijít na něco, přijít s čím. Například, please try to think of someone who could help. Prosím, zkuste si vybavit někoho, zkuste vymyslet někoho, zkuste přijít na někoho, kdo by mohl pomoci. Čili v hlavě zkuste přijít na nějaký nápad. Think of. A nebo třeba they're still trying to think of a name for their daughter. Oni se stále snaží přijít na nějaké jméno pro jejich dceru. Takže probíhá brainstorming a hledají jména pro dceru. They're still trying to think of a name for their daughter. A nebo třeba what are we going to do? Don't worry, I'll think of something. Co budeme dělat? Neboj se, já na něco přijdu. Já něco vymyslím. I'll think of something. Takže to máme think of. Pojďme si ještě porovnat think of a think about v takových párech vět, abyste viděli ten rozdíl mezi nimi přímo, aby to bylo jasnější. Tak třeba máme věty I've never thought about it. I've never thought of it. Věděli byste, jaký je mezi nimi rozdíl? I've never thought about it. I've never thought of it. I've never thought about it. O tom jsem nikdy nepřemýšlel. I've never thought of it. To mě nikdy nenapadlo. Takže v té první větě s about říkáme, že jsme tomu nikdy nevěnovali ten čas a aktivně o tom nepřemýšleli. I've never thought about it. O tom jsem nikdy nepřemýšlel. Kdežto? I've never thought of it.
Říkáme, že ten nápad se nám nikdy neobjevil v hlavě. Nebo ta myšlenka. To mě nikdy nenapadlo. Takže think about. Věnujeme něčemu aktivní úsilí. Think of. Něco se nám rychle objeví v hlavě. Nebo třeba he thought about his wife when driving home from work. Versus he thought of his wife when driving home from work. Jaký by tady byl rozdíl? He thought about his wife. On přemýšlel o své ženě, když šel domů z práce. When driving home from work. To znamená, že na svou ženu myslel skoro celou tu cestu, že jí věnoval ty aktivní myšlenky. Zkrátka o něčem přemýšlel. Například mají zrovna nějakou manželskou krizi a on přemýšlel o tom, jak to vyřešit. Kdežto he thought of his wife when driving home from work by znamenalo, že pomyslel nebo si vzpomněl na svou ženu, když řídil domů z práce. To znamená, že myšlenka na jeho ženu se mu objevila krátce v hlavě. Něco třeba mu tu ženu připomnělo. A co třeba rozdíl mezi can you think of some examples? A can you think about some of these examples? Can you think of some examples? Can you think about some of these examples? Jaký by tady byl rozdíl? Can you think of some examples? Tady se ptáme, nebo někoho žádáme, aby zkusil vymyslet nějaké příklady k něčemu, třeba k nějaké gramatice. Takže think of, přijít na něco, vymyslet něco, přijít s nějakým nápadem, s nějakými příklady. Can you think of some examples? Versus, can you think about some of these examples? Tady někoho vyzýváme, aby popřemýšlel o některých z těch příkladů. Takže má před sebou nějaké příklady a my ho žádáme, aby o nich přemýšlel. Tak jo, Englishekři, já doufám, že už je rozdíl mezi think about a think of jasnější. Pokud máte nějaké otázky, pište mi je dolů do komentářů. Tady dole pod videem také najdete odkaz na článek k tomuhle videu, kde je všechno vypsané i s příklady. A slovní zásobu z tohohle videa vám také nahraju na Memrise i s výslovností. Já vám moc děkuji za sledování a přeji vám prýma dny. Mějte se hezky. Bye bye.